Takže čaute lidi, já jsem Láďa, já vás vítám u nového videjka. Omlouvám se, je ráno, takže jsem tam musel dát filtr. Ten prank na toho Dana tak nevyšel, protože Dan nemohl jít ven, ale byl jsem u něj, což je taky dobrý. A takže se omlouvám, že jsem včera vydal informačku o tom pranku a prank jsem nenatočil. A takže dneska mám teda od 9 a teďka tak jsem šel doprovodit kamarádku ke škole. A teďka už jsem u baráku mýho, takže lidi, fakt se omlouvám, že vůbec ani už včera nevyšlo žádný video. Ale chtěl bych si to prostě naplánovat, teďka škola mě do toho dělá, takže fakt lidi, nevím jak to bude, takže no, až bude video, tak bude video, no tak ten týden to nebude jako to, teďka se omlouvám, ale jsem už u vchodu. A takže lidi, tímto se vám loučí Láďa a ještě jednou promiňte, takže zatím